Poničená omítka nebo zanesené svody na chrámu svatého Bartoloměje. To nejsou jediné škody, které holuby v Kolíně způsobily. Po letošní teplé zimě se jejich populace ještě více rozrostla. Zástupci městského úřadu tak řeší jejich možnou likvidaci. Na letošní rok bylo vyčleněno v rozpočtu města 400 tisíc korun, 300 tisíc přímo na regulaci odchytu holubů a 100 tisíc korun bude investováno do protiholubých opatření, znamená sítě, pichláky, nasedávací mechanismy. Nejvíce holubů se přitom nachází v historické části města. Na střechách tamních domů jsou již rozestavěny klece, do kterých se holuby odchytávají. Ti pak skončí na stolech veterinářů nebo budou rovnou zahubeni. Holuby přenáší spoustu rozličných nemocí. Z těch bakteriálních onemocnění by to byla zejména salmonelóza, tuberkulóza holubů, dále stafylokokové infekce. Já neznám všechny způsoby, které by se daly použít k decimaci těch holubů, ale mám pocit, že prostě to, co se děje, není příliš účinné. Aby město co nejúčinněji zredukovalo množství holubů, vydalo dokonce vyhlášku, která zakazuje jejich krmení. Většina obyvatel o její účinnosti ale neví. Vyhláška o krmení holubů mi nic neříká. Absolutně ne. Vůbec ne. Neslyšel jsem o ní a nevím o ní. Jsem pro, aby se to dodržovalo, ale nevím, jakým způsobem donutit lidi, aby tu vyhlášku dodržovali. Město předpokládá, že se do konce roku podaří holubí populaci zredukovat až o 2000 jedinců. Denisa Mokřížová, Televize Kolín.